předesílám, že jsem nastydlá, protože vím, že potřebujete hlas, tak vás jako nebudu moc na vás prskat. Máte solový projekt. Jo. Můžeme ho vidět? Vy všichni, abyste se podívali, je tam na tom něco úplně jiného, než všichni můžou čekat. Tam se záměrně, slyšela jsem totiž, že jste udělali něco s pomádou. Jo. Například, aj. A co to je přesně? Je to skladba Summer Nights a je z filmu Pomády, ano. Aha, a udělali jste to do takové, do svý verze, do svýho stylu, asi jste to Naša je 95. Aha, takhle, jasně. Dobře, a mám to chápat tak, že byste i chtěli prostě vystoupit jako dvojka vyloženě, která k sobě takhle patří, jako byl Travolta a Olivia Newton-John, který prostě takhle k sobě patřili, zamilovaný pár. Měla by to i taky pokus takhle svrhnout tu image? Tak ja si myslím, ja si osobne neviem predstaviť Travoltu a Olivia Newton-John v reggae štýle, alebo že by repovali, tak toto je vyslovene naša verzia. Vyloženě vy. Tak my tady máme v hitparádě You Can't Stop. Klip točil kdo a kde se to, v jakém studiu se to dělalo, potom to autíčko mě zajímá. Klip točil Whisky, to je jako přezdívka. Ano. A kde se to točilo? V Bratislave a v Nitre. Aha, tam v Nitre se dělalo to, co je tam v tom autě, jo. A pak je tam takový člověk, na to mě upozornil náš režisér, který tancuje ve dvakrát rychlejším tempu než všichni ostatní. To je zrychlený, nebo skutečně ten člověk tak maká? Nie je to zrychlené, ten človek, keď sme vyberali tanečníkov do videoklipu, rozhodli sme sa pre Crazy Dancers z Brna a ten človek, s ktorým som hovoril, mi ponúkol tohto chlapca, že vlastne je to niečo trošku iné ako break, že je to také ako electric boogie. A keď sme si ho pozreli proste v tých stroboskopoch a v tom strievornom, tak bolo to fakt také, že you can stop. Prostě. Jasně, přesně to, co jste potřebovali. A stopro, protože teď jedete takhle solově, tak určitě máte nějaký speciální zdravice nebo přání, prostě, který vždycky těm lidem říkáte. Tak já bych teď odhlásila to, co nás čeká, to znamená 6. místo, startovní číslo 6, Mercury Polygram, jejich firma, MC Erik Barbara a You Can Stop, a vy je teď pozdravte. Takže nazdar. Zdravíme všetkých. MC Erik Barbara, zdravia všetkých divákov TV Nova a hitparády ESO. A ja im ešte poviem takto. Môžem? A ja im ešte poviem takto. Choďte si všetci za svojím cieľom a majme sa všetci veľmi, veľmi radi.